rád bych vám při dnešní slavnostní příležitosti poděkoval za úsilí, s jakým jste se za první měsíc zhostili plnění úkolů základní přípravy. Věřím, že i v dalších týdnech vašeho výcviku tady ve Vyškově svoje úkoly zvládnete. Rád bych zde zdůraznil, že si vážím rozhodnutí každého z vás stát se profesionálními vojáky, příslušníky aktivní zálohy nebo účastníky dobrovolného vojenského cvičení. Já, voják, vědomci svých občanských a vlasteneckých povinností, slavnostně prohlašuji, že budu věrný České republice. Budu vojákem statečným a ukázněným, budu plnit úkoly zbrojených sil a budu dodržovat právní a vojenské předpisy. Svědomitě se budu učit ovládat vojenskou techniku a zbraně, připravovat se k obraně České republiky a budu ji bránit proti vnějšímu napadení. Pro obranu vlasti jsem připraven nasadit i svůj život. Tak přísahám. Tak přísaháme! Ti vojáci se nestanou vojáky ze dne na den a od toho máme právě velitelství výcviku, takovou základnu ve Vyškově, kde právě lidi, kteří chtějí vstoupit do armády České republiky, cvičíme. Někdy je to 8 týdnů, někdy jsou to 4 týdny. Cvičíme tady jak budoucí profesionální vojáky, ať už jsou to pozemní síly nebo další síly, tak tady školíme nebo cvičíme aktivní zálohy a i dobrovolné zálohy. Dnes tady složilo přísahu přes 400 vojáků, ať už profesionálních, aktivních, tak dobrovolných. A musím říct, že jsem na ně velice hrdá, jsem na ně velice pyšná. A když jsem s nimi měla možnost teď hovořit neformálně, tak jsem strašně ráda. Opravdu strašně mě to potěšilo, zahřálo mě to u srdce, že první věc na moji otázku, proč jste vlastně do toho šli, bylo vlastenectví. A to je věc, kterou já chci budovat i z té své úrovně. A pokud vidím, že v podstatě vojáci, kteří dneska právě přísahali, mi řeknou to samé, co chci budovat já ze zhora, tak se na té úrovni prostě někde potkáme a zvládneme to v celé České republice. A já teda musím říct, že jsem měla slzy na krajíčku, protože je to velice emotivní a ty lidi to berou vážně. A ten, kdo udělá Vyškov, ten, kdo projde Vyškovem, tak pro mě je velice cenným a hodnotným budoucím vojákem armády České republiky.